situace. Já vám asi nebudu říkat nic zcela nového. Trošku se bojím, že po té přednášce budete odcházet deprimovaní ještě víc, než když jste ráno vstávali. Podle statistik každý třetí člověk na světě v průběhu života potřebuje psychiatrii. Takže když se na tom vzorku tady podívám, asi 30, tak zhruba 10 by pak odešlo rovnou sebe. Někteří to vědí o sobě, někteří to říkají doma. No, ono zdávě to vypadá jako legrace, ale bohužel je to takhle. My se domníváme, že jsme jaksi nejdokonalejší živočichové na téhle planetě, protože máme rozumnější mozek, umíme analyzovat, umíme kriticky hodnotit ze všech nabízených řešení, vybírat nejvhodnější, posuzovat i to s odstupem, pokud to nevyjde, tak si se vrátit k tomu původnímu, změnit to. Jenže náš vysoce inteligentní mozek se skládá nejen z neokortexu, tedy z té mozkové kůry, ale i z toho starého mozkového kmene, který vládne našimi reakcemi. A to je ten malér. Člověk odpovídá na současný stres reakcemi lovce mamutů. To je bohužel to velice nepříjemné zjištění, ponižující zjištění. Protože hrozí nebezpečí, že současný člověk není schopen dostatečně vnímat informace přírody. A tak ohrožuje svoji rovnováhu a taky rovnováhu životního prostředí. Proč bych to zrovna tady měl tajit v tomto prostředí? V poslední době se ukazuje, že zhruba skoro 80% tělesných poruch a chorob má primárně výrazný korelát psychický. Takže vlastně vyjma infekčních chorob, úrazů a otrav, u všech ostatních onemocnění, které se léčí na somatických odděleních nemocnic, je vždycky přítomná lidská psychika jako jeden z důležitých faktorů. Tento typ člověka, který my tady zastupujeme, reprezentujeme, se na této planetě objevil mezi 25 až 50 tisíci lety. Ono se to přesně neví. Ale to je celkem jedno, protože to nejpodstatnější je, že se od té doby neinovoval. Máme stejné srdce, stejné játra, stejné plíce, stejné ledviny, jako měl ten náš předchůdce. Je celkem jedno, jestli budeme si představovat, že jsme se tady na této planetě před těmi, řekněme, 25 tisíci lety nebo 50 tisíci lety objevili, protože nás stvořil Pán Bůh, nebo proto, že jsme se vyvinuli z opice nebo z něčeho podobného, a nebo podle Denikena, že v určitém okamžiku sem na tuto planetu přiletěla nějaká inteligentní stvoření, která do prefabrikátu, který tady našli, naimplantovali to, čemu my dneska říkáme hardware a software, zaklíčovali to a zmizeli. Zajímavý na tom je, že když nad touto fantastickou denikenovskou teorií přemýšlíme, tak se nám najednou začne zdát, že je nejpřijatelnější. Protože jestli jsme se neinovovali a neumíme to, no tak jak to teda vlastně je? Profesor Charvat, který nás učil na lékařské fakultě, tak nám říkal, že v roce 2000 budeme umět zkonstruovat umělý život. Tak je rok 2014 a samozřejmě to neumíme. Neumíme spoustu dalších věcí. Ale víme, že sice na jedné straně umíme pomocí magnetické rezonance a různých dalších metod naporcovat náš mozek, ne naše tělo, po milimetrech, prohlédnout ho. Ale nevíme, proč náš organismus reaguje stále stejnou, stále stereotypní reakcí, která se také neinovovala. Čili tato reakce lovce mamutů, obraná reakce, ta dnes funguje i při jakémkoliv rozčílení nebo vzrušení, tedy ne při tom, kdy náš mozkový analyzátor, mozkový kmen, konstatuje, že jsme ohroženi tělesně, protože
to je pro něj všechno to zpívá. A to nejvíc ponižující na tom je, že tento mozkový kmen a tyto reakce jsou řízeny úplně stejným způsobem, jako třeba u ještěrky. To je strašný. Teď si představte, že vlastně v těchto klíčových situacích ta naše mozková kůra, na které se tolik zakládáme, ty šedé buňky mozkové, kůrotovy, tak najednou to řídí jako ještěrčí mozek. A ono je tak, že náš organismus zvládá ty menší výchylky těmi běžnými mechanismy. Jakmile, a to je zase individuálně rozdílné, ten větší stresor pak vychýlí homeostázu, spouští se časově anachronická poplachová reakce, kterou právě zajišťují ty staré etáže našeho mozku. A teď si představte, že v téhle chvíli, která tehdy byla naprosto jednoznačná, bylo to ohrožení, šel na něj mamut, medvěd, něco takového. Dneska stačí, abyste se pohádali s manželkou, rozčíleli v tramvaji v obchodě a spouští se stejná reakce. Mobilizuje se antidiuretický hormon, mobilizuje se renin, angiotenzín, adrenalin, noradrenalin, všechny kortikoidy. Přesunuje se voda a elektrolyty, zvyšuje se krevní srážlivost, krev z povrchu těla se vždycky stěhuje dovnitř do spalniku, stoupá hladina mastných kyselin, stoupá hladina cholesterolu a je dokonce ovlivněná i voda, i filtrace v ledvinách. No samozřejmě, protože když máme bojovat s medvědem, tak by bylo trapný, kdyby se nám chtělo čurat. Ale tohle se objevuje ne pětkrát, desetkrát. Ten náš předchůdce, když měl jeskyni a oheň a chytil si mamuta, tak kolikrát mohl mít takový veliký stres za ten den? Pětkrát, desetkrát. Když si představte, že ho musíte zvládnout desetkrát, dvacetkrát, stokrát třeba. Ale vždycky se spustí celá tahle anachronická reakce. Vždycky toto celé proběhne. Paradoxně, že stále ještě fungujeme, že tady všichni sedíte, jste schopni trefíte domů, někteří. To, o čem já mluvím, tak to byla samozřejmě reakce, která byla vhodná pro bojovníka. Jenže, protože se nemodernizovala, neadaptovala, je pořád stejná, my neumíme do ní zasáhnout. Můžeme ji trošku ovlivňovat, jo, psychoterapeutické metody různý vedou, relaxační techniky se o to snaží, yoga. No jenže zásadně to změnit neumíme. Víme za to, že nadprahový příliv neznámých, nových, protichůdných informací vede v celé přírodě k nerovnováze katecholaminů, k poruše elektrolytů, klesá spermiogeneze, omezuje se laktace, zastavuje se dokonce, vzniká agrese a samice požírají svoje mláďata. Vždycky se v televizi vzrušují tím, že právě v zoologické zahradě se narodilo malé sluně, ale že oni se o něj nechtějí starat. No když to je sakramentský stres, ta zoologická zahrada pro ty zvířata. To přece není, to si nemůže nikdo myslet, že to je pro ně přirozené prostředí. Pravda je, že když by se do toho přirozeného prostředí dostali, tak tyto věci se všechny přirozenou cestou opět normalizují. Stres tedy je psychologická, fyziologická, společenská reakce na odpověď na vnitřní a vnější prostředí, čili na tlak a nadprahovou zátěž, aby se udržela harmonie, aby se udržela homeostáza. To selhávání organismu, tedy toto působení stresu, můžeme charakterizovat, řekněme, trojím způsobem obecně. Ten první je to, co víme, je to ta nadprahová zátěž, nezvladatelná. Můžeme si ji představit jako pokladní v Lidlu, která tam je sama, má tam pořád frontu, žádná nová jiná pokladna se neotvírá, a ona, kdyby se chtěla vyčůrat,
tak prostě musí počkat, až tam někdo přijde a zastoupí holka u šaltu na poště. Jo? To je ta nadprahová zátěž. Ale daleko víc z nás všech, co tady sedíme, tuto zátěž pociťuje z protichůdných, opakovaných, protichůdných, neřešitelných podnětů a situací. Na jedné straně tedy se něco požaduje od člověka, na druhé straně on ví, že to nelze splnit. Jo, ocitá se ve stejné situaci jako malé dítě, na které volá jeho matka sladkým hlasem: pojď sem ke mně, miláčku, já ti dám přes držku. A tohle, jo, prožívají lidé v nejrůznějších oblastech, počínají kantorama, zdravotníkama, prakticky denně. Jo, je tam něco, co je požadováno, a oni vědí, že to nelze naplnit. To jsou ty absurdní požadavky tedy třeba tohoto zákona, které máme teď ty spolky, co jsme tady všichni. No a konečně ještě třetí, tady možná zajímavá oblast, a to jsou vlastně monotónní stereotypy práce. Jo, to je Chaplin, to je moderní doba. Jo? Šroubuje furt celý den a pak odchází a ještě furt šroubuje. To je jedna z těch oblastí, kde se ten stres objevuje velmi často. Zátěže kteréhokoliv typu, o kterých jsem mluvil, vedou vlastně téměř k nekonečnému řešení těch poplachových reakcí a nakonec pak k selhávání jedince přirozeně. K tomu musíme přiřadit i všechny další prvky, které to ještě zhoršují. Těm říkáme stresory. To je frustrace, kterou lidé prožívají. To prožívá v mnoha oblastech mnoho lidí. Je tady úzkostné očekávání. Jo, čím více prožíváme svoji úzkost, tím více se nám usazuje. No a pak je tady něco, s čím se vlastně setkáváme v rámci stuže prakticky pořád. To je přetížení biologické a fyzikální. Hluk, znečištění prostředí, atmosférické vlivy. Já jsem před 2 lety dělal takový výzkum s meteorologickým ústavem v Ústí nad Labem, kdy našich asi 30 pacientů denně zapisovalo, jaké příznaky psychické, nespavost, únava a tak dále, pociťovali ten den, jak do jaké míry. A oni k tomu pak dočinili v místě, kde ty lidé byli, jaký byl tlak a jaký byly všechny atmosférické podmínky. Uzavřeli jsme to, oni to pak jeli odpřednášet už jim ve Španělsku, nebo kde to přednášeli. A k našemu velkému překvapení tam Španělé přišli se stejným nápadem, odpřednášeli to tež a zjistilo se, že mají úplně stejné výsledky. Protože zkrátka ten člověk na této planetě je zkrátka pořád uniformní, nezměnil se ani tam. Ty jsou tedy individuální rozdíly v tom, že my jsme většinou geneticky spíše formulováni tím mírným pásmem, ale v tom globálu to pak vlastně nevadilo. Vedle toho tady hraje roli i výživa, nějaká nejistota, exhaustce a tak dále. Ale velmi důležitým prvkem, s kterým nemůžeme pominout, jsou stresoři lidé, s kterými se setkáváme. To je velmi důležitý prvek, stresoři lidé. Já myslím, že téměř každý z nás se s takovým stresorem člověkem setkal, že si ho dokáže, když tedy si tady zhrneme ty vlastnosti, které takový člověk má, takže si ho představíme dokonce s konkrétní podobou. Tak jak vypadá takový stresor? Tak stresor bude přerušovat hovor, bude vám skákat do řeči, bude dávat najevo, jak je netrpělivý, jak ho ponižuje a ničí, že s vámi vůbec musí mluvit. Přitom bude mít trpký, řekl bych, až kyselý výraz ve tváři, a ty, s kterými mluví, tak ponižuje tím, že grimasami a verbálně i nonverbálně dává najevo, jak je tím vlastně týrán, že s takovými lidmi vůbec musí mluvit. Bude vzdychat, zvedat oči, lomit rukama, zkrátka bude dávat najevo, jak je to hrozné. Vždycky stresor se snaží ovládnout konverzaci.
dává najevo okázale svůj nezájem o druhé. Má tendenci nezdravit, dokonce se neusmívat, neodpovídat na pozdrav. Neustále si na něco stěžuje nebo na někoho. A vždycky požaduje, aby bylo po jeho. Odmítá kompromisy. S takovým člověkem se nikdy nedomluvíte. On už nepřipustí kompromis, kdybyste mu to sebe lépe zdokladovali. Ať to tedy není vůbec, když to nebude tak, jak to chci já. Taky stresor mluví s lidmi povýšeně a neustále vyžaduje souhlas, že ano. Jo, málo kdo odolá v takovém případě, aby mu ten souhlas nedal. Taky soustavně druhé a všechno kolem sebe kritizuje. Snaží se vyvolávat v těch druhých pocit viny. Manipuluje svoje okolí. On nemluví s těmi lidmi přímo. On řekne, hele, řekni mu. Sám to neudělá. Často ukazuje, jak je frustrován, má agresivní požadavky. Jestli to nebude takhle, tak uvidíte. Většinou s ničím nesouhlasí, nedodržuje sliby, neudrží tajemství, povyšuje se nad ostatní. No a pokud má o něčem mluvit, tak jenom o sobě. My víme, že lidi, s kterými my komunikujeme a mezi kterými žijeme, tak vždycky se medicína snažila je nějak kategorizovat, rozředit do nějakých, no ty škatulky jsou pro nás příjemný, že už Hippokrates to rozděloval na sangviniky, flegmatiky, melancholiky, choleriky. My dneska vzhledem k odolnosti vůči stresu rozdělujeme lidi do tří kategorií na Ačka, Bčka a Cčka. Není to tedy tak, že by ty Ačka byly nejlepší, to ne. Ačka jsou lidé obvykle agresivní, impulzivní, často jsou rozčílení, hněviví, bojovní, neustále spěchají, jsou soupeřiví. Oni jsou připravovaní k útoku a naprogramovaní na vítězství, jinak ne. Vždycky jednají urgentně, excesivně, nedočkavě. No, fyziologicky se u těchto lidí ve stresových situacích zvyšuje krevní cirkulace asi třikrát, dokonce když kouří, tak sedmkrát. A vylučování hormonů u těchto lidí je až 40krát vyšší než u skupiny B. Ti většinou skončí buď infarktem myokardu, anebo rasklým žaludečním řadem. Kategorie B, Bčka, no ty jsou ideální, ty jsou nejlepší, že jo? Ty jsou na jedné straně schopni přiměřeně se postavit nesnázím, agresivitě, klidní, vyrovnaní, no a těch je bohužel hrozně málo. A zase většina z nás, kteří tady jsme, patříme do Cček, my jsme Cčka, to jsou nepraví klíjasové, velice emotivní, avšak utajeně. Cčka prožívají svoje nesnáze a trápení uzavřeně ve svém nitru, nedávají na jeho své emoce, umějí se ovládat. Jo? To je jedna z největších kravin civilizace, že se mají lidé ovládat, mají potlačovat emoce, že chlapci nepláčou. Taková blbost. Když se podívejte do historie, co se lidstvo naplakalo, hořce dokonce, takovej Ilja Muromec, ten ronil slzy téměř na potkání. Potlačovat slzy, když člověk je smutný, je nesmysl. To je proti smyslu toho, jak jsme zkonstruovaní. Když budete loupat cibuli složení slz vašich, bude jiný, než když vám bude něco líto. Vy se můžete, to ta mozková kůra dovolí, budete na pohřeb a řeknete si, já tady se budu držet, nezapláču, tak to třeba i vydržíte, jo? Ten motorický projev nebo ten vegetativní projev, ten se podaří zvládnout, vy tam teda to vydržíte, ale pak vás 3 dny bude bolet hlava, protože ty katecholamíny, které by se přirozenou cestou dostaly od toho mozku, jak jinak, jo? Těma očima slzama ven, tak to musí to tělo zlikvidovat nějak jinak. A teď to bude, jo? Čili vlastně to děláme přesně proti tomu, co to tělo požaduje.
Důležité je, aby když člověk je smutný, tak se prostě vyplakal až do únavy, ale taky, když ho něco rozveselí, tak aby se smál. Jděte do divadla a bude tam něco veselého, zasmějete se a všichni se otáčejí, kdo se to zasmál. Jako kdyby provedl nějakou nepravost. To je nesmysl. Když totiž člověk podlehne tomuhle falešnému způsobu ovládání se, tak s tím souvisí pak jeho velmi snížená, výrazně snížená imunoschopnost organismu. Únavě, dojde k únavě nadledvinek, protože se zvýšeně musí vydávat kortikoidy. No to jsou lidé, kteří jsou tím pádem často náchylní k infekcím a k virózám, takže tito C-čkaři, když přijde první podzimní plískanice, tak hned v tramvaji chytnou první virózu. Člověk, který je neustále vystaven nějakému tlaku, my jsme řekli tedy, formulovali jsme si to jako stres, tedy lidé, kteří jsou vystaveni neustálému spěchu a chvatu, tak u nich dochází postupně ke zpomalení tělesných reakcí, k nízké výkonnosti, k chybám v úsudku, k nehodám, jo? Jsou tam častější zranění. A k tomu, čemu říkáme zapomnětlivost, ale ono to přesně zapomnětlivost není, to prostě snížená koncentrace pozornosti, o tom ještě budu mluvit. Na ohrožení života, to, co tedy zkonstatuje náš mozkový komputer ještěrčí, reaguje člověk, nebo rámcově reaguje dvěma způsoby. Útokem a útěkem. K tomu, abychom mohli normálně fungovat, tak musí být všechny tyto důležité faktory v nějaké harmonii, rovnováze. Tedy musí být v rovnováze ty principy, které vedou člověka k tomu, aby ta nějaká harmonie nebo homeostáza mohla fungovat. Tedy musíme mít zajištěn pocit jistoty, bezpečí a snadné orientace v prostředí, v kterém žijeme. Jestliže je něco z toho jen z části narušeno, tak se člověk začíná prostě tápat a začínají se tam projevovat příznaky onoho stresového selhávání. Zajímavé je, že už orientální medicína, tím, když začala se zabývat akupunkturou, tak začala pracovat s termíny, jako je energie, energetické dráhy. Najednou zjišťujeme, podle posledních výzkumů, že oni, přestože k tomu neměli žádné přístroje a nic, takže v podstatě měli pravdu, že v našem organismu je několik typů energie, které nejsou nějakých takových myšlených, jasných nějakých provazcích nebo tubičkách, jako jsou cévy. Náš celý organismus je touto energií nějak nasycen, ale ty různé typy energie tam fungují. Abych byl teda zcela konkrétní. Energie A. Energie A je energie, kterou máme v těle proto, abychom mohli fyziologicky přežít. Ta má vždycky přednost, když je náš organismus ohrožen. Je to energie k zajištění toho holého přežití. Jo? To je to, co fungujeme teď, v tuto chvíli, že vám tepe srdce, že dýcháte, že běží střevní peristaltika, že zkrátka fungujeme tak ve velké většině, aniž bychom si to uvědomovali, pokud není tohle právě narušeno. A jestliže by to mělo být narušeno, tak všechna ostatní energie, o kterých budu mluvit, tak hierarchicky je stahovaná tím ještěrčím mozkem, který to diriguje do té kategorie energie A. Ta energie B, ta je taky důležitá, ale už malinko mín, ta zajišťuje psychické přežití. Ta může stejně čerpat jako ta energie A z těch dalších, z té energie C a D. Ta energie psychická, když budeme říkat energie B, ta je energie, kterou potřebujeme, abychom si uvědomili svou vlastní hodnotu, abychom se uměli hájit, jestli jsme napadeni,
abychom dokázali svoji integritu znova obnovit. To je taky energie, která zajišťuje naši psychickou pohodu a harmonii. A pak je energie C, můžeme říkat energie studijní. To je energie, kterou potřebujeme ke zpracování nových podnětů. Teoreticky by to byla třeba energie, kterou používáte v tuto chvíli. Spotřebovává se tehdy, když ta informace, kterou dostáváme, je buď protichůdná, anebo doplňující k tomu, co už víme. A jak si svým způsobem obohacuje naše předchozí poznání. No a konečně je tady energie D, to je energie práce a sportu. Ta je jaksi nejméně v té hierarchii na výši. Tak to je energie, kterou používáme celý den k tomu, abychom pracovali, energie, kterou pak ještě eventuálně vyčerpáváme při sportu v domnění, že tím odpočíváme. A ono to tak není. No ale pokud ten organismus je jakž takž v pohodě, tak to všechno funguje. Já jsem vám vlastně zamlčil, že existuje ještě pátá energie. Energie E, ta je výjimečná ale. Jsou endorfiny, to je energie, která se spouští teprve ve chvíli, kdy dochází k maximálnímu ohrožení nejenom integrity, ale života. Ta se spouští tehdy, když organismus zkonstatuje, respektive ten ještě větší mozek zkonstatuje, že je potřeba tuto energii využít. Ta je obrovská, tato energie. Tato energie, ta tu používají lidi, třeba představte si, bude to veliká havárie, tamhle spadne most na vlak, na Ostravsku, a bude tam spousta lidí, kteří nesnášejí krev, kteří prostě obdlévali, když jim odebírali krev, a ti najednou tam budou pomáhat, budou vynášet lidi bez rukou, bez nohou, a zhroutí se pak po několika hodinách teprve, když ta energie pomene. Já vím, o čem mluvím, protože já jsem to vlastně zažil na sobě. Je to energie, kterou člověk zažije tehdy, když ten ještěrčí mozek řekne, že tady to ohrožení je. To je ta energie, kterou třeba mobilizoval ten kluk, jestli pamatujete na tu příhodu, kde nějaký řidič srazil kluka a místo, aby ho odvez do nemocnice, tak ho odvez do lesa, kde ho nechal. A ten kluk se doplazil asi kilometr. No, to byly endorfiny, které prostě se spustily, kterýma se zachránil. Já jsem zažil jako před 5 lety takovou těžkou havárii, kdy nás někdo bouchnul ze zadu na dálnici, my jsme šli 3x na střechu. A když jsem se probral z toho, pak oni nás vystříhali z toho bezvědomí krátkého, tak já jsem měl pocit, jediné, co jsem tam, bylo odpoledne 3 hodiny a já jsem měl pocit, že je večer, přitom svítilo slunce, to bylo jediný, jako trošku jiný. Ale měl jsem pocit jako naprostý pohody, jo? Takový, jak by člověk byl opilej. Kdo říkal, zítra já musím do práce, tak já spěchám, tam byl vrtulník a 3 sadytky jo, tam čekali. Já říkal, ne, prosím vás to. No, vydrželo to skutečně až do večera, jo, tenhle ten. Jo, téměř euforie taková, když jsem si to pak pro mě zase říkal, no, tak to si musel říct, že jsem opravdu psychiatr. Vždycky ten čas je našimi přítelem. Víte, já přijdu rovnou k těm projevům stresového selhávání. My jsme jako člověk, když se to srovnáme, představte si, že jsme na tom, jako když u Bati ve Zlíně se rozhodnou, že budou zase vyrábět boty a že je budou vyrábět na plně automatický, nějaký točně takový. Takže někdo, nějaký ajťák, udělá program, doveze se tomu patřičný ingredience, které jsou potřeba, no a spustí se to a zase bez jakýkoliv zásahu člověka, bez lidské ruky, tam, když se tam rozhodnou, že budou z toho se sypat tenisky, tak se z toho výrobního pásu bude sypat jedna teniska za druhou. Dokud nikdo nezmění ten výrobní program, nezmění. No a my jsme taky takový tenisky.
Jo, z toho výrobního pásu tady prostě jsme jedna teniska jako druhá. Možná, že namítnete, že třeba ty tenisky jako mezi sebou, dejme tomu, je rozdíl, že některá se rychleji prošlape, nebo že se rozlepí. No, ale u toho člověka je to taky, když dodáte jaksi nekvalitní základní materiál, kterým bude ta vajíčko a spermie, tak prostě ten organismus taky bude rychleji selhávat. To je příklad, který s tím jako naprosto můžeme srovnat. Kdybychom to srovnali s automobilem, tak jsme pořád stejný trabant, máme stejnou karoserii, stejný motor, konzumujeme dokonce stejný pohonné hmoty, došlo tady jenom k lehkým změnám na té karoserii, ale ne v těch základních, jenom v té barvě třeba. Změnila se silnice, po které se pohybujeme, ale jo, my jsme byli vyprojektovaní na přehlednou silnici, jo, kde nebezpečí bylo jasně determinovaný. A dneska nevíme, jak to nebezpečí je. Jsme si řekli, že stačí vychýlit ten pocit jistoty nebo bezpečí. A už je to tady. Už s tím neumíme hospodařit. Existuje zhruba 10 povolání, o kterých se obecně mluví jako o povoláních, která jsou více vystavena stresovému tlaku. To určitě jste tyhle žebříček někde četli, já to jenom pro úplnost opakuju, tak jsou to piloti. To je jasný, že jo, tam je to náročnost. Jsou to řídící letového provozu, no to ještě víc, že jo, tam musí dávat pozor, aby se jim něco nesrazilo. Ale patří tam taky pracovníci ve velinech elektráren, kde vlastně se nic neděje, to jsou ty veliký prostory s budíkama různýma, kde se furt nic neděje, dokud neboukne Černobyl. Pak jsou to manažeři na střední úrovni řízení, jo, kteří mají ještě někoho nad sebe a někoho řídějí. Patří tam novináři, patří tam učitelé, zdravotníci, lékaři, patří tam sekretářky, to se, že ty musí chránit šéfa nebo šéfovou a zároveň teda jsou vystavení jeho tlaku. Patří tam ženy na mateřské dovolené. Jo, to je takový krásný eufemismus, mateřská dovolená, že ono to jakoby nabízelo, že to je taková procházka hezká. Já jsem v poslední době měl několik takhle mladých maminek, kteří přišli totálně zhroucené, pamatuju si na tu poslední, shodou vlastně to byla učitelka na mateřský dovolení, už asi čtvrtý rok. A ta už, když přicházela do pracovně ke mně, tak už od dveří mi hlásila, že tu krávu asi zabije. Tak jsem si to nechal vysvětlit. A ono to bylo jednoduché v podstatě, jo? Byla tady v centru města bydlela, jo? Měla dvě děti malý. No a velice malou možnost, kam mohla jít s těma dětma a na tom malinkým nějakým prostoru hříšťovým, tak tam byla snad dvě lavičky, že jo? Tak když na tu druhou lavičku docházela jistá také mladá maminka, která pravidelně pištivým hlasem, hodně nahlas, neustále zdůrazňovala, co všecko teda doma se jí nevede. A došlo to až tak daleko, ona říkala, já když ona se blíží a slyším ten klapot těch jejich střelíců, tak mě se zatmí před očima a já mám takovou představu, že na ní skočím, srazím ji na zem a budu po ní dupat. Tak nikdy to naštěstí neudělala, ale bylo to pro mě celkem pochopitelné. Dovedl jsem si to představit, že by si radši chtěla něco číst. Musela tam snášet tohle. No pak tam samozřejmě jsou i dělníci u pásu, to je, na to jsme už narazili, no a dneska tam ještě jedna kategorie, že, která není vlastně kategorií pracovní, to jsou nezaměstnaní. Když ve svých 45 letech ten chlap přijde o práci a nemůže sehnat adekvátní, tak během takových 3 měsíců ztrácí pocit vlastní důstojnosti. Každý. Jo, pocit, protože muž je prestižní, jo, je šikný, tak jakmile tohleto je narušeno, tak ho to strašně traumatizuje. A málo kdo dokáže v tuhle chvíli tomu nějak vzdorovat. Často jich mnoho sklouzne do alkoholu. To je věc, s kterou se setkáváme stále častěji. No a teď, jak se vlastně projeví ty
jak se projeví jednotlivé příznaky toho, že stres, nadprahová zátěž už byly velmi významně navýšeny a že nám to působí problémy. Jaký jsou ty? Každý automobilista ví, že v tom autě, v tom starém Trabantu jsou na palubní desce nějaký budíky, který občas něco ukážou, něco se rozsvítí. Tak když tam se rozsvítí taková ta kontrolka s tou konvičkou, tak i průměrně inteligentní řidič pochopí, že mu docházejí pohonné hmoty a zamíří do čerpací stanice, aby doplnil. Pravda, jsou takoví, kteří budou tvrdit, že to je informace pouze pro zbabělce a pojedou dál, ono to přestane blikat, bude to svítit a pak se nakonec auto zastaví, protože navzdory jejich silné vůli prostě bez toho benzínu nebo nafty to nepojede. My tady na té naší palubní desce, jo, symbolicky, o kterém mluvím, tak máme samozřejmě taky takové kontrolky, které by nás měly k něčemu upozorňovat. Já vám ty kontrolky řeknu, jaký jsou. Zkuste se zamyslet nad tím, jestli vám taková kontrolka třeba nebliká, nebo nesvítí už dokonce, protože to bude taková pomocná informace pro ty, kteří pak budou se mnou. Nebudu to říkat tak, že by to byly některý důležitější nebo zásadnější, protože jsme každý trošku jiný, tak u někoho bude v té nadprahové zátěži se projevovat spíše to, někoho ono, ale čili není to podle pořadí důležitosti, jenom jsou to tyto typy, nejčastější typy těch stresových kontrolek. Takže hlídejte mě, ale já vám ji řeknu 10. Tak první kontrolka třeba porucha spánku, to je častá. Jo, ti lidé jsou unavení, vyčerpaní za ten celý den. Už touže jenom potom, aby si večer lehli, kdyby ta postýlka byla takhle malá, tak se do ní vejdou. A pak si lehnou a nemůžou usnout, a ležejí. A převalují se a koukají na hodiny, jak to utíká, jak to neutíká. Ve 2 hodiny si tam pak vezmu Stilnox nebo Hypnogen nebo nějakou jinou lahůdku, ve 3 usnou a když mají 6 vstávat, tak by zvraceli. Upadli by, jak jsou unavení. To je jedna varianta. Druhá varianta je, že večer si lehnou a usnou, ale probudí se ve 2, ve 3 hodiny a už neusnou. A v hlavě jim to tak všelijak šrotuje. Probíhají tam nejrůznější informace, znova tam něco řídí, co zapomněli. Kde se máme řadit? já se vždycky toho hrozně bojím těchto okamžiků. Ale pokud to bereme, víte, je to zajímavé, že většinou to přesto, pokud to bereme s tím hodem, to furt překonáváme. Protože jsme C-čka. Prosím. Protože jsme C-čka. No, to nemyslím, že je C-čka. Já myslím, že občas musíme bouchnout, jo. No, říkajte, že to neumíte. Že jo. Jo, tak to přikývnutí bylo lehké, bylo takový nesmírný přikývnutí. No, to depresivní tam, když tam je navíc, jo, to znamená ten hluboký smutek, tomu se říká ranní pesimum. A taky deprese, proto se tomu říká depresivní porucha spánku, v tuto dobu, v ty 3-4 hodiny, skáčou z 13. patra, aby to měl jistý na beton. Tam si nejvíc sebevražených pokusů a sebevražd realizuje v tuhle dobu. Čili to je depresivní porucha spánku. Pak jsou tam samozřejmě ještě takový mírný, všelijaký nějaký živý sny nebo nějaký spánkový opilosti. Ale důležitý je, že spánek je tady narušen. To je teda první kontrolka. Tak nebo tak. Hlavní, buď je to neurotická, to je ta, že nemůže usnout, anebo to je depresivní, že se brzy budí. Kontrolka číslo 2. Porucha koncentrace pozornosti. Tak to jsou takové lidi, přijdou říkat, já mám asi Alzheimera, protože představ si, včera jsme se potkali se spolužákem, s kterým jsem seděl od 1. do 9. třídy, seděl vedle mě, no co my jsme spolu všechno vyváděli a představ si, já jsem si nemohl vzpomínat, jak se jmenuje křestním jménem.
Není to Alzheimer. Je to porucha koncentrace pozornosti. Je to příliš velká zátěž informací, které my dostáváme do hlavy. Když si to tak představíte, tak za ten život do dneška, kolik těch informací jsme tam i zbytečných museli naskládat, aniž bychom je potřebovali. To je jako když je tady, představte si, všude kolem je obrovská knihovna a není tam jediný místečko na knihu. To asi zažíváte doma, řada z vás, že prostě už máte všude komínky knih a prostě už nevíte, co s tím. Už jste to dali všude. Tak je tam hromada knih v prostředku, nebo několik hromad. A vy potřebujete knihu, která je tam někde. Vy víte, že tam je, ale nemůžete ji vytáhnout. Nemůžete si vzpomenout. Jo, najednou tuto informaci, přestože víte, že ji víte. A když na to budete myslet, tak to nepůjde. Ale třeba pak za několik hodin nebo druhý den to najednou vyběhne zcela samo, aniž byste na to museli tlačit. To je ta porucha koncentrace pozornosti. Víte, mi vykládal Jirka Krampol takovou krásnou příhodu. Jel v taxíku, vezli ho z Barandova a najednou zazvonil telefon, tak on ho vzal a ozval se spolužák ze základní školy, který dělal v dabingu. A říkal mu, člověče Jirko, já mám tady pro tebe bezvadný kšeft, já nemohl by si, a říkal, no já nevím, já jsem v autě, já ti zavolám hned, jak přijdu domů, řeknu ti, jak na tom časově jsem. A říkal, tak jsem přišel domů, říkal, já ho zavolám. Koho já zavolám? Jak on se sakra jmenoval, takový ptačí jméno měl, Koz, Drost, Sova, Novák. Jo, to je, tak bohužel, to trápení, které s tou koncentrací pozornosti máme. Další kontrolka je dráždivost, vznětlivost. To jsou lidi, kteří vydrželi prakticky celý den, slušní, zdvořilí, nikomu nevynadají, přestože by měli kolikrát někomu nafackovat nebo na někoho teda skočit a pošlapat do jako ta naše pacientka na mateřské dovolené. Ale neudělají to, protože jsou C-čka, tak to potlačujou, ale pak přijde ta poslední kapka, děti nevynesly odpadky, dostanou pár facek hned ve dveřích, manžel dostane vynadáno za to, že já nevím, něco nebo obráceně. Přitom nejstrašnější na tom je, že v téhle chvíli už člověk ví, že to je špatně, že to je nespravedlivý, že vlastně se za to bude muset omluvit nějak, ale nemůže to zastavit. Je to jako lavina, je to sněhová koule, která se koulí ze zhora, přibírá jenom ten sníh a nabírá rychlost. To je pro člověka strašně nepříjemný, při to uvědomí. Když tohletu fázi kontrolky ten člověk si propásne, tak velice často tam pak dochází k takovým stavům, řekněme, paranoidní nastraženosti. Jo, má pocit, že mu všichni ubližují, že mu mydlejí schody, že to dělají schválně. Jo, přijde za ním kolega a řekne mu něco a on říká, a proč to říkáš zrovna mě? Co jako, proč já? Já ten na něj kouká, jak chudý dítě v neděli a nechápe, proč tedy na něj takhle vyjel. Další kontrolka je paroxysmální stav únavy, nebo nepříjemný náhlý stav únavy. Představte si, že večer jdete spát, nejste opilí, nemáte za sebou nic nějak významně náročného a ráno se probudíte a máte pocit, že nemůžete vstát. Že musíte zůstat ležet, kdyby aspoň ještě hodinu nebo dvě, kdybyste vypili litr černý kávy, tak vás to nepovzbudí. Prostě jste úplně zničený. A trvá několik hodin, třeba jako i 10 hodin obvykle, než se ten organismus zase rozjede. No co se nastalo? To je něco, s tím jsme pracovali právě s těmi hydrometeorologickým ústavem, jak jsem vám tady říkal. Ono když během toho
té noci došlo k nějaké, řekněme, prudké výměně atmosférického tlaku. Měly se nějaké fronty třeba. Kde teď v těch posledních dnech se to zase, zase byl extrémně nízký tlak. Já to dneska sleduju, takže vím, že když je nízký tlak, takže bude akupunktura ty lidi bolet, ponáčku, že bude mít větší odpor. Takže vlastně dřív jsem si toho nevšímal, že prostě měl člověk pocit, že najednou je unavený, nevěděl proč. Žijeme totiž, my jsme vystaveni tomu, že to, co se tady v té atmosféře děje, na to nejsme dost připraveni. To bude trvat několik generací, než se nám to povede. My jako reprezentanti určitého mírného pásma máme informace genetické, řekněme, z toho prostředí. Tady nikdy nebylo moc černochů nebo Arabů, kteří by nám přinesli informace o tropech nebo subtropech. Tady se ženili z vesnice do vesnice, z města do města. Ale a to možná většina z vás si pamatuje, že dlouho, a hlavně třeba v našem dětství, byly jednoznačně a jasně od sebe oddělené jednotlivé sezóny, jednotlivé části roku. Jo? Což pro náš pomalý rozjezd, pro ten starý Trabant, který je pořád stejný, tak bylo přijatelné. Takže někdy v listopadu nasněžilo na Martina, no, sníh. Nikoho nepřekvapilo, že v prosinci nebo v lednu je sníh. Jo, odklidil se i v Praze, tady se to vozilo k Vltavě, tady se to sypalo u Mánosa do Vltavy. Pak někde, řekněme, koncem února se to zlomilo, na Mezinárodní den žen už kvetly v zahrádkách tam kolem sněženky. Jo, pomalu začaly vonět ty všechny stráně, kde se schrabávalo listí, pálilo. Jo, pak to rozkvetlo, jo, přišlo léto, to horký léto, když přišla bouřka, tak ona rychle odezněla, ale zůstalo teplo po ní. A takhle to prostě šlo, takhle ten rok šel. Dneska v neděli máme, řekněme, ještě zimu, ale v úterý už je téměř letní počasí, skok je téměř 20 stupňů nebo někdy i víc. A to náš organismus musí zvládnout. To znamená, že tu energii, kterou potřebujeme, to Ačko, tak to stáhne z toho Dčka, Cčka, no. Takže proto jsme unavení, že? Proto jsme vyčerpaní, proto nám to nejde, proto dělají v práci zmetky, proto nám nejde do hlavy, jo? Proto jsou tady ty somatické problémy, třeba bolesti hlavy, nebo kloubu, nebo čehokoliv. Bohužel na nás má vliv nejenom světlo, to se ví už dávno, že jo? To byla dokonce Nobelova cena za počátkem minulého století. Ale víme, že malá kvanta světla velice rychle vedou k tomu, že náš organismus ztrácí energii. Hypotalamus, podvězek mozkový, je citlivá fotobuňka. Ta nastřádá světelnou energii, když máme šanci tu energii nastřádat. V létě, třeba je hezký léto, nebo ještě jedeme někam, kde je toho světla ještě víc. No a to nám pak vydrží, když je ošklivý podzim nebo zima, aby nám to vydrží co nejdýl. Jestliže tuto zásobu nemáme, tak velice rychle se začnou objevovat to, čemu tady lidi říkají depky, deprese, oni to deprese nejsou, ale je to taková totální energetická už bezmocnost pro jedince. Takže nedostatek toho světla pak vede vlastně k tomu celkovému tlumu. Ty světelné deprese, tak ty mají hlavně na sever, že jo, tam Finsko, Švédsko, Norsko, Dánsko, tam s tím umějí pracovat a tam ovšem vymysleli jako zajímavou terapii, to se asi u nás neprosadí. Oni na účet státní zdravotní zprávy posílají tyhle postižení na měsíc na Kanárský ostrov. Nové vedení z BZP. To věc se udělá. Asi ne. Takže o světle to víme, ale jsou změny teploty, o tom jsme mluvili, změny atmosférického tlaku. Existují i třeba jiný fyzikální veličiny, třeba vítr, který dokážou vyprovokovat u člověka totální stav, takový
únavy, nebo dokonce vnitřní podrážděnosti. To je Mistral ve Francii například. Jo? Tam hlásejí, vždycky, když se blíží Mistral, ve všech sdělovacích prostředcích, aby ti lidé nevyjížděli v autech, ať stoupá počet havárií, aby neuzavírali smlouvy, ať se hádají, perou, vraždí, tak aby to odložili. A oni to respektují, protože vědí, že to tak je. Tak to byla asi pátá kontrolka, ne? Nebo co to je? Ne, to bude šestá, jo? Ta se vám bude líbit, to je zase náhlá, taky paroxizmální chuť na sladké. Někteří se už hlásí, ano. Tak to je, ale víte, to se týká i těch lidí, kteří jaksi cukrárnou nikdy tam nebyli, nevědí, co to je, že jo, ze všech sladkostí mají nejradši grilovaný koleno. A teď někdo oslavuje svátek narozeniny a rozbalí před nima bonboniéru a napobízí, aby si to vzali. Dokud si nevedou, je to dobrý. Jakmile ochutnají, jsou ztracení. Je to jako s burákem naslané. A hází to do sebe, ten poslední, jaksi s velikým ponížením a hanbou sežerou i se Stanielem, protože už se nemůžou ovládnout. Jo? Nebo jindy, že koupí jako pro děti čokoládu a dole umístá husí na spolu do krku a papí zahodí. No a pak zase třeba celý rok nepotřebují nic sladkého mít. Další kontrolka bude porucha střevní peristaltiky. Tak to je typický, častější je u žen. Jedete na dovolenou, na služební cestu někam, přestože jaksi není tam nic, co by vás ohrožovalo, tak najednou máte pocit, že střeva se jaksi zabetonovaly. Kdybyste vypili litr butalaxu, tak se neuvolnějí. Jindy zase a čeká vás něco nepříjemného po ránu, ucítíte takové nepříjemné pnutí v krajině gastrointestinální a nemůžete odejít, musíte se uchýlit na tu nejmenší místnost v bytě a odejít o tam pít lze pouze ve stavu snížené lidské důstojnosti. Další kontrolka jsou tiky. No, tik je vlastně obranný mechanismus. Ten vznikl tehdy, když tam k tomu byl nějaký důvod, jo? Třeba zánět spojivek, tak vždycky to svědělo nebo bolelo, tak lidi mrkali. A ono se to nějakým způsobem to se zakódovalo, zakorovalo. A když přijde situace, která je neurotizující, která je do toho člověka nepříjemná, tak se to najednou recidivuje. Existují i verbální tiky. Ty se týkají všech, co přednášejí. Učitelů hlavně. Protože když přednáší, tak v určité chvíli přemýšlí o tom, co řekne dál, nebo či bude navazovat. A tuto chvíli, aby nemlčel, tak řekne něco, co je taková slovní mata, co si ani neuvědomuje, ale studenti si to uvědomují, dělají si čárky, jo? A podle toho mu pak říká, že teda napsal vyššího principa právě na základě toho. Takže to jsou ty tiky, pak jsou nekoordinované pohyby. Jo, to přicházíte večer, máte pocit, že se vám jako jemně chvíli v ruce, jak jste unavený. Víte, tohle všechno je krásně dokumentovaný na schránkách, na dopisy. Tam jsou takový malý klíče a kolem toho zámku to je vždycky otlučený, protože se lidi netrefí. Což to bylo i u aut, ale to dálkové ovládání dnes tuto ponižující situaci vyřešilo. Pozná se to, když vás pozvou někam na kávu a místo toho, aby tam měli třeba vysladíte na neštěstí, a místo toho, aby tam měli kostkový cukr, tak to mají mističku s lžičkou a tam je to, čemu se říká krystalový cukr. A ta první lžička ta je na úrusu a druhá je na podšálku a pak to radši vypijete hořký, abyste se nestrapňovali. To jsou ty nekoordinované pohyby a pak už je ta kontrolka, tuším devátá, to jsou ty tělesní příznaky, to jsou ty příznaky, které vlastně připadají, jako by to bylo opravdu třeba zánět žlučníku nebo vzpřičený kámen, a ty lidi to pociťují, obcházejí,
nejrůznější lékaře, ty jim nakonec řeknou, že tam nic nenašli, tak oni, protože je to bolí, tak si řeknou, je to blbec, půjdeme jinam, ke druhému, třetímu, ale ten taky nic nakonec nenajde. A oni nakonec po tom roce těch všelijakých martýrií skončili na psychiatrii a zjistí se, že stačí opravdu lehké antidepresivum a ten člověk se těch potíží zbaví. Je to jakoby tento způsob je, řekněme, jeden z těch posledních varování, předtím, než se začne hroutit psychika, to je ten desátý bod. Víte, tady třeba typické je, že v určitém, při té deváté kontrolce, že třeba ty lidi v určitou dobu odpoledne je rozbolí hlava, pravidelně. Ale žádný prášek takový, jak se obvykle děje, že si lidi vezmou nějaký paralel, on to taky nepomůže. Bolí je to stejně, no ono to je taky z toho nadprahové, nad tyto způsobné napětí. Ne, skutečně není to klasická bolest, jo? Je tam napětí, úzkost, bolest, to je trojuhelní, který se navzájem potenciuje. Jo? Nemůžete oddělit bolest, musíte oddělit úzkost a musíte oddělit napětí, pak to bude fungovat. No a když tohle to všechno ten člověk nezvládne včas a nevěde tomu pozornost, tak se začnou objevovat ty problémy psychiky. A těch je teda to opravdu narůstá. Jo? To je jedna z věcí, které ta moderní civilizace odnáší. Všechny ty výdobytky civilizace se nakonec na těch lidech, a zvlášť na těch citlivých nebo těch, kteří nemají tak dostatečnou obranu, tak to se tam u nich projevuje. Rozhodně narůstá velké množství úzkostných stavů, vtíravých strachů, fobií, depresí, velmi významně. Jo? Říká mi Věkara Boh, že podle těch statistik, které měl v ruce, to šlo až do 15%, to je strašně vysoké číslo. No a samozřejmě začne se tady objevovat obsedantně kompulzivní poruchy a hlavně panické poruchy. Víte, nejjednodušší je asi vždycky popsat jí jako na konkrétní kazuistice takovou panickou poruchu. Tohle byl inženýr, ekonom, 34 let, nesmírně schopný. Každý týden otáčel miliony, jezdil mezi Českou republikou a Německem a prostě všechno se mu dařilo. No ale začal mít pocit, že ty pracovníci tam, že ho okrádají, tak je propustil, pak vyhodil i rodinný příslušníky, má tím přestal věřit. Začal mít pocit, že některé věci mu unikají, tak si nakoupil systém různých telefonů, který nosí všechny při sobě, aby se k němu lidi dovolali. A takhle dvakrát týdně jezdil do toho Německa a dva roky to takhle vydržel, pracoval těch 20 hodin denně. Všichni ho obdivovali, jaký to je skvělý manažer. Až těsně mezi Vánocema, respektive Mikulášem a Vánocema, na dálnici mezi Norimberkem a Mnichovem se zastavila doprava a on tam zůstal v tom autě sedět. Všichni kolem zůstali sedět. Nikdo nevěděl, jak to dlouho bude trvat. A on to popisoval tak, že v tu chvíli to začalo, tak měl pocit, že má mžitky před očima, takže nevidí dost zřetelně. Tak si řekl, no tak až se vrátím do Prahy, musím zajít na oči, jestli nepotřebuju brejle. To byla poslední racionální úvaha, kterou měl. Protože v témže okamžiku se mu začal z čela řinout takový olejovitý, studený, mrtvolný pot. V tu chvíli měl úplně mokrý záda, jak se spotil. Začal se mu zvedat žaludek, začal mít takový podivný palpitace v končetinách, jo, brnění. Srdce se mu strašlivě rozbušilo, měl pocit, že se to jaksi šíří až do té ruky, tak jak věděl, že by to mohl být infarkt třeba. Do toho se začala měnit, chvíli měl mu horko, chvíli měl zimnici. Zdálo se mu, že se udusí, jako kdyby ho tady někdo držel, kdyby měl v krku nějaký knedlík. No, v zoufalý křeči, aby tam nezůstal, protože si říkal, no já tady zůstanu, oni
mezi tím to nějak tady uvolněj a já tady budu mrtvej, tak aby si ho všimli, tak nechal to auto uprostřed dálnice, tam v tom chumlu, a utekl do polí. Když ho odchytili, tak ho odvezli do Mnichova, do nemocnice fakultní. No, pojďte, já medicínu dělám 42 let, tak jsem něco zažil, ale tak dokonale vyšetřeného člověka jsem viděl jenom jednou v životě. Bylo 5 hustě popsaných stran všech možných vyšetření. Oni ho vyšetřili tak důkladně, já mám pocit, že ho vyšetřili i gynekologicky. A podstatný byly pouze ty poslední 2 řádky. Jo? Předposlední řádka, že nebyla zkonstatována, zjištěna žádná tělesná porucha či choroba. A poslední řádka, doporučení, až přijede do Prahy, ať navštíví psychiatra. No to pro něj bylo strašně ponižující. Já on byl připravený na to, že bude po mrtvici, bude ochnutý na vozejčku a on bude říkat na chvílečku. To máš za to, že jsi tak pracoval a on nebude mít ani mrtvice, on nedají, ani infarkt, ale má jít na psychiatrii. No to, když přijel do Prahy, tak to rodičům ani neřekl. A oni pak nějak se toho domáku takhle dotlačili, no samozřejmě během asi 2-3 měsíců se dal dohromady, dneska si dává, ale zatracený pozor na to, aby do toho, protože to byl tak strašný zážitek, co tam prožil, aby se to znova opakovalo. Jo, to je zážitek při přicházející smrti. Tak tohle mě, takhle vypadají příznaky, no a teď teda aspoň jenom velice, asi v rychlosti bych vám měl přiznat, že existují nějaké možnosti se, jak se tomu bránit, že jo, tomu stresu. No, za prvé, nebo nevíme číslo, je třeba, aby člověk se naučil vyhledávat alternativní cíle za ty nemožný a nedostupný. Aby si stanovil svoje priority, aby viděl, co já by uměl odlišit podstatné od vedlejšího. Aby se naučil hospodařit s časem a eventuálně používat takovou tu techniku blokování času. Jo? Aby se nenechal manipulovat do překotností, které nejsou jemu vlastní. Aby se naučil delegovat i odpovědnost práci na jiný. Aby si denně dopřál určitou dávku humoru. Aby si třeba večer se zamyslel, nemusí to být zrovna nějaká zachanda. Stačí, aby se zamyslel nad tím, jestli ho něco nepobavilo, nebo někdo. Nad čím by se mohl jenom usmát. Aspoň jednu drobnou věc každý den. No a strašně důležitý je, aby se člověk naučil probouzet a vstávat v pohodě, aby nastartoval počítač. A tohle to je z celé té mé přednášky to nejdůležitější, co si odneste. Protože ten náš počítač, ten starý počítač, ta 286, kterou tady máme, jo, ten ještější mozek, tak ta potřebuje ráno určitou údržbu. A ta údržba spočívá v tom, že když se probudíte, tak si řekněte, jak se jmenujete. Vypadá to směšně, že jo? Řekněte si, dobrý den, Vendulko, to jsem rád, že jsem se probudila. Dneska odpoledne, to je hezký, budeme mít schůzi, valnou hromadu tady, stůže a pak bude skvělá informace o stresu, na to se těším. To je strašně důležité, aby si člověk promítnul, co ho ten den čeká. Protože ve chvíli, kdy toto uděláte, tak si to naprogramujete. Stačí tohle. A to, co přijde navíc, tak už tam pak lépe budete zvládat. Nesmíte vyskočit ráno jako laníky z postele a vrhnout se, jo, do toho víru. Ne, musíte toto si musíte dopřát. Tuhle maličkost. Pak teda jděte do koupelny, podívejte se do zrcadla a usmějte se na sebe. To je taky hrozně těžký. Jo, to je strašně těžký. jako ta paní Kohnová, jak se kouká z oce a říká, no fuj, tak no, to je příšerný, no hrozný, ale tomu Kohnovi to přejít. Hezky to říkávala Helena Růžičková, ta říkala, já se kouknu z oce ráno a řeknu, neznám tě, ale umím tě. Tak tohle já myslím, že je strašně důležitý. A pak je potřeba si pamatovat, že každý den si musíte rezervovat 1/4 hodiny jenom pro sebe. Neříkejte, že to nejde, musí to jít. Jo? Kdybyste se měli zavřít na záchodě a dát tam cedulku, prostě nerušit, tak prostě
to musí se to okolí naučit. Pak je potřeba si pamatovat, že babička Boženy Němcový neměla pravdu, když říkala, že co můžeš udělat i dnes, neodkládej na zítře. To, co lze udělat zítra, nemusíte strhnout dneska. Pravda, že někteří ministerští úředníci to dovedli k absolutní dokonalosti. Protože tvrdí, že spis, který se sám nevyřídí, do jednoho měsíce si nezaslouží být vyřízen. Ale to z toho si neberte příklad. No, víte, asi bychom našli ještě nějaký další drobnosti, které jsou, není to nic nového, není to nic převratného. Já jsem vám tady už na začátku řekl, že vám neřeknu něco, co by vás ohromilo. Jsou to všechno věci shrnutí, které víte, které znáte, které máte ošahaný. Jde jenom o to, že jsme si je tady přiznali, že jsme si je dali dohromady, no a že by nám v životě mohli sloužit. Takže já se omlouvám, že jsem přetáhnul, to jsou ty největší zločinci, co přetahujou. Takže omlouvám se a děkuju za pozornost, že jste, to, že jste mě vydrželi takhle dlouho. Děkuju. Abych si dovolil panu doktorovi taky poděkovat a máte ještě chvíličku čas, kdyby se někdo chtěl na něco zeptat? Já mám, že už se nikdo netroufne po tomhle slovo. Hlavně si bude hledat to svoje místo tady u dveří. Ano, prosím. Já bych se chtěl zeptat, já jsem měl 80letou maminku a měl takový ty deprese, hlavně na podzim, zimě, že jo. No a jako ty antidepresiva jako se mi moc nedává, protože ona padala, že jo. Říkám, že se zabije. Tak jsem s ní chodil na procházku a my, ten nový kmín je v takovým dělíku, v takový kotlině. No a tak jsme vyšli na ten vršek tam k tomu lesu, no a to úplně jiný člověk. Úplně jiný člověk. Jiřív tam nechtěla, že radši umře a tohleto, jo. No a za ten kopec a úplně zase nechtěla domů, jo. Zase nechtěla domů do toho. A já mám dojem, že na to přišli ty kolaři, protože já je vidím, přijedou z práce, sednou na kolo i v tomhle té inverzi a jedou nahoru někam, jo. No je to půjce bez náchovy, ale takový jako zoufalej trošku. No. V tomhle tom to není moc, zase jo, něco proti něčemu. Víte, ale obecně platí, že k tomu, aby si člověk zachoval tu svoji integritu, tak je potřeba, aby zachovával tři oblasti, které jsou. Kontakt s přáteli, to znamená s blízkými lidmi. Vy byste každý měl mít v té takzvané docházkové vzdálenosti, to znamená do jedné hodiny, člověka, s kterým můžete sdílet svoje city, emoce, který vás vyslechne, který vyslechnete vy. Těch je takových těch opravdu přátel teda, jo? Tak to je důležitý. Druhá, ne, abyste si uvědomili, že asertivně nemusíte se stýkat s lidmi, kterými se stýkat nechcete a tak dále. Druhá věc je kontakt s přírodou a to je to, o čem vy mluvíte. Víte, dneska já se setkávám velice s problémem, že velká část té nejmladší generace nedělá to, co jsme dělali my. Když si vzpomenete na svoje klukovské léta, tak přeci to bylo tak, že jsme přišli domů, hodili jsme tašku do kouta a do večera nás nikdo neviděl. A kdyby viděli, co jsme všechno dělali, jaký vypárny, žádný mobil nás neskontroloval, ale nic se nám nestalo, ku podivu. A ty lidi dneska přijdou a sednou si k počítači a tam ty přátelé, který by potřebovali, tak oni je mají virtuální, oni je mají, je to mají tisíc přátel na Facebooku, no, ono to jako je krásný, ale ono to nenahrazuje to skutečnou, ten počítač nenahradí ten plácek, na kterém budou si pinkat s balónem nebo něco. To je ten kontakt s přírodou, pak je to kontakt s kulturou. A to je taky hrozně důležitý. To znamená, jsou to knížky, je to divadlo, je to muzika, jsou to obrazy. A to každý má k něčemu jinému inklinuje, ale to je potřeba taky si v sobě kultivovat. A já si myslím, že když tohle to člověk zachovává aspoň trošičku, tak to si kultivuje ty skryté rezervy a že to pak skutečně může pomoct, tak jako ty vaší mamince. Já bych se ráda zeptala, vyskytuje se kolem mě poměrně dost lidí, nebo člověk naráží na lidi, kteří musí mít neustále puštěnou televizi, rádio, mě to trochu vadí. Jsem větší cvok já, že mě to vadí, anebo ti, kdo to potřebuje, pořád. Vy jste cvok.
Pravda je, že když člověku bylo 15, tak mu nevadilo, že tam zval magneťák a u toho se učil. Že jo? Dneska, když bych chtěl psát, no tak rozhodně tam... Jo, můj táta, když přišel z práce domů, tak první věc, že mi zavřel rádio, čímž mě strašně naštval. Dneska ho už chápu. Jo? A víte, ten problém toho, proč to ty lidi třeba někteří pouštějí, ten je daný tím, a teď se dostaneme zase na téma, který je vám velmi blízký, to je ekologie našeho bydlení. Já jsem skoro okolností participoval kdysi před mnoha lety na té studii WHO, která zpracovávala postoj k sídlištím a k tomu, jak fungují. Jo? Takže víte, postavení sídlišť způsobilo, že ti lidé podvědomě hledali nějakou možnost komunikace. Lidi nebydleli na sídlišti za dveřmi svého domu, ale za dveřmi svého bytu. Tam prostě běželi a unikli tam, potřebovali se tam dostat. A tam teprve, to bylo jejich království, tam si pustili tu televizi, která bublala v koutě. A oni ona tam prostě byla jenom, oni ji neposlouchali, oni nevěděli, co tam je. Jo? Když dřív člověk chtěl jít na Syrana z Biržeraku, když se na Jardu Hanzlíka, jak skvěle dělá Syrana, no tak se musel slušně oblít, vzít si sako, že nemohl jít takhle, jo? Přišel do divadla, tam musel koukat na představení, nemohl tam dělat nic jiného, nemohl tam spát, když vychrápal, tak by ho vyvedli. No ale tady v té televizi třeba na CDčku, to, tam si pustíte toho Syrana, no a u toho můžete žehlit, něco dělat, vařit, pak se kouknete, jestli už odhodil širák dál, jestli neodhodil, tak ještě můžete vynést odpadky. A my jsme odvykli, teď mu říkám, my jsme odvykli, taky tím, jak jsou ty přerušované všechny ty pořady nějakýma reklamníma, pitomejma, opravdu pitomejma reklamama, tak jsme odvykli soustředění. Jsou-li mezi váma kantoři, tak potvrdějí, že dneska 15 minut školní hodiny není 15 minut, kterou by vydrželi pozornost. Dneska podle těch informací, co od kantorů mám, je to asi 13-14 minut, který dokážou ty děti vydržet. Takže samozřejmě ne těch 50 minut, a jinak je to pak pro toho kantora utrpení. Já jsem zrovna dneska s jednou takovou kantorkou mluvil. To je prostě něco úplně jiného. No a to se pak tedy odráží na tom, že ty lidi tam teda mají tu bublající televizi, na kterou ani nekoukají, neposlouchají. No a je to jejich určitý styl naplnění života. No. Jsou nějaké metody, jak předcházet Alzheimerově chorobě teďko, nějaké novinky? Tak novinky nejsou tak, a předcházet jsou farmaka, že jo, nemám tím třeba. A jednáním takovou samou psychohygienou vlastně. Víte, zatěžování paměti samozřejmě, to je. Já teď teda zrovna momentálně, tak musím formulovat tak, abych to neprozradil, léčím prostě jednu hereckou osobnost, u který se to projevuje, ale přesto, tím, že neustále je v činy, tak dokonce ve dvou představeních jednoho velkoprostého divadla hraje, dokonce je schopný tam dojít a vrátit se. Což je úžasný. Jo? Takže když budete ten organismus zatěžovat přiměřeně, budete mu pomáhat, aby se vracel třeba v té starou paměti k některým věcem, budete ho trénovat dál, tak samozřejmě tím to zbrzdíte. To asi nezastavíte, ale zbrzdíte, jo. Jsou velké studie otravou olovem, jako chronickou otravou olovem nebo zátěží, že výrazně to snižuje jednak IQ vlastně Evropanů a i takovej ten, i ten pocit té soustředěnosti. Ty minuty se právě zkracují. No, je to pravda, no, tak ty studie se třeba dělaly i kolem letišť, že jo, všech velkých. To ukázalo moc zajímavý, jo, že by člověk si uvědomil, že místa, které zdánlivě vypadají jako velmi zdravá, takže tam je vystavený určitému riziku. No takže, víte, tohle to všecko samozřejmě hraje roli velikou, ale je
já si myslím, že mnohé z těch věcí se vlastně ani nezveřejňují, protože asi zřejmě z toho důvodu, aby to nevyvolalo nějakou paniku nebo něco takového, protože aby to pokrytecký obvyklý, že hlavně o tom nemluvit. Je to asi jako ve stejném stylu, jako když se na škole objevilo a zjistilo, že tam bere někdo drogy, tak hlavně, aby se o tom nemluvilo, aby ta hanba nepadla na jejich školu. Takhle bylo. Se pane, které zeptám na jednu věc. Já takhle už 35 a 30 let dělám tábory pro mládež. A prostě teď zrovna jsem před týdnem skončil nebo v neděli a já prostě mám pocit, že jako ty děti jsou spíš jako s nima méně problémů, než bylo předtím. Myslíte, že co si... No, si nemyslím, že by děti byly horší. Já si myslím, že dokonce možná nastane ten moment, až vždycky to jde, že ten půd sebezáchovy se nějak znova si vrátí. Takže oni budou potřebovat, aby měli tenhle nějakou zpětnou vazbu, aby se jim někdo věnoval, aby z té izolace, v které jsou v podstatě celý dny, na rok, tak aby se dostali, až oni vlastně se tam učí teprve to, tím kamarádským. Jo, to, co bylo dřív zcela, samozřejmě, no, tak oni mají málo kdy a to jsou vlastně privilegovaní tím, že mají možnost v takovémhle zařízení prostě být a tu zkušenost si udělat. To jim nikdo neřekne, to jim nikdo neporadí, to musí vyzkoušet. Určitě to je dobře. Ano. Prosím vás pěkně, já pozoruju u sebe, už jsem teda ve vyšším věku, že mi lépe funguje vizuální paměť, než paměť třeba na jména. Dnes pozdraví bývalí kamarádi z dětství. Já okamžitě poznám podle obličeje, kdo to je, ale nevím jméno. On mi řekne ahoj Jirko a já mu řeknu ahoj, ale nevím, jak se jmenuje. Připomíná to, jak se potkají ty dva spolužáci. On říká ahoj, Ježíš, to jsem rád, že tě vidím. Prosím tě, jak se jmenuješ? Na tímhle to potřebuješ vědět. A to zažíváme všichni v určitý místě. Ano, prosím. Tak, jak tady padla ta otrava olovem. Když se dívám na ročníky životního prostředí, tak už řadu let uvádí tyhle scénáře, že prostě ty emise z aut olova jsou pod jednu tunu za celou republiku a rok. To pořád jako funguje minulý zátěž, nebo kde se to olovo teďko dá bere? Jo, nebo já na tohle co vám neodpovím, to je příliš asi vzdálený domů, čím já se zabývám. Tohle to byste musel hledat někde od nějakých chemiků, nebo... Dokonce směrnice tečko Evropské unie, kde se zjistilo, že děti cumlají šperky a různé drobné věci, které jsou často dělány s olovem. A ve Francii pak dělali velmi pečlivý průzkum po ordinacích a zjistili, že to je výrazná zátěž. A dělali se analýzy olova v krvi a zjistilo se, že na určitou koncentraci mikrogramu olova v krvi je ztráta 2 jednotek IQ. Až takovéhle studie jsou tečko. A ono je jinak to olovo i ve spotřebním zboží, někde i na látkách. A děti jak cumlají, tak to do sebe dostávají, právě jak jsou děti v tom vývoji, tak to olovo je nejvíc jakoby poškozuje. Takže se chystá teď obrana populace před olovem, aby Evropská unie neblbla, jako se stalo Římanů. A pak ještě před rtutí, protože tam to zase ničí tu mentální psychiku, já to neumím říct, ta destrukce je tam obrovská. Z chronický otravy z rtutí, ten další takový nebezpečí, který nás dovede taky zlikvidovat nenápadně. Já to ještě jako chemik můžu doplnit, že místo olova začali dávat mangan, místo tetraetylolova začali dávat pentaetyl derivát manganu. Teď je to teda v Evropské unii zakázáno a má to účinky podobné, manganemie, má podobné účinky jako Parkinson. Jak je tam benzen a to je jenom karcinogen. Takže já moc krát děkuju a já doufám, že to bylo pro všechny zajímavé. Bylo.
dovoluji si vás ještě pozvat za měsíc, a ne, i když to je na apríla, teda pokud vím, tak 1. dubna by mělo být k alternativním ekonomikám, to zná takové ty modely, jako je družstevní hospodaření a lokální ekonomiky a podobně. Takže ještě jednou děkuji a přeju pěkného večera. Děkuji. Představte si, že já jsem tam 6 hodin.